Emoční traumatizace dětí nebo i fyzická v kritickém věku cca do 4 let vede k takzvanému vytěsnění traumatu, tedy mozek dítěte ještě není dozdralý na to, aby zpracoval silné emoční trauma neboli emočně bolestivé zkušenosti. Bolest je zatlačena, nespracována do podvědomí. Pro přežití dítěte je v tu chvíli důležitější chytit se nějaké strategie, která mu nejlépe zajistí přežití. My jsme schopni se tedy adaptovat na lecos, co by pro zralého dospělého člověka nebylo přijatelné a z čeho by okamžitě odešel a netoleroval by to. Malé dítě však nemá na výběr a chování rodičů ho podstatně mění, ovlivňuje jeho myšlení a vkládá mu do hlavy informace o tom, jaké je nebo není, včetně těch zatraceně negativních, které podrývají jeho další sebedůvěru a schopnosti. Výsledkem je dospělý člověk, plný negativních vzorců, myšlení a chování, o kterých ani netuší, jak moc jsou destruktivní a kolik je za nimi schováno bolesti, nepochopení a křivdy. Neví, jak vypadá láska ani respekt a nemá jasno v tom, jaká je jeho hodnota a kde jsou jeho hranice. A nepto, co si k němu lidé smí dovolit a kde začíná ubližování a zneužívání. Pokud se v naší normou v dětství stane, že nám matka denně nadává do neposlušných prvítů, dává pohlavky na potkání a když není po jejím, že nám i nařeže a tak dále. Jsme pak velmi ohroženi tím, že se jednoho dne v dospělosti zamilujeme do násilnického týpka, od kterého budeme očekávat ochranu proti fyzickému násilí. Jsme však připraveni tolerovat mu stejné chování jako normu, Kterou jsme v dětství přijali jako představu lásky. Protože realita, že nejsme milováni, by pro nás byla k nepřežití příliš bolestivá a zničující. A ani si neuvědomíme, že onen náš idol se k nám postupně chová hůř a hůř, až ve výsledku hodně špatně. Budeme snadno věřit manipulátorským řečem, že když nás omezuje, ponižuje nebo dokonce bije, že to snad dělá z lásky k nám, stejně jako se nám to snažila tvrdit naše matka nebo otec, aby se nám nemuseli omlouvat nebo dokonce snad změnit své ošklivé chování. Nebo aby si snad, nedej Bůh, sami před sebou, nebo dokonce i před námi nemuseli přiznat, že se zachovali jako pěkný svině. Ano, prostě to neudělají. My si to neuvědomujeme, tak si to budeme uvědomovat a budeme je chtít donutit k omluvě nebo k uznání, ale přesně to se nestane. Nikdy se to nestane, nikdy to nebude upřímné, pakliže ten člověk sám neprojde nějakou drastickou emoční transformací. Takže jediné, co nám pak ve výsledku zbývá, je se s tím vším smířit. A to jediné má pro náš osobní život smysl. A to je nesmírně důležité, protože pokud to neuděláme, dojde k přesně geometrickému opakování přenosu traumatu z nevědomosti do další generace. Pokud nám byla naše matka nedostupná a jednoho dne zmizela a nebyla, například, je dost velké riziko, že i my si najdeme partnera, který nás bude zanedbávat a jednoho dne si zbalí kufry a zmizí z našeho života jen tak. Ale co hůř, možná se tak jednou sami zachováme vůči vlastním dětem a nebude nám to třeba připadat ani trochu divné. Pakliže žijeme v totálním nevědomí. No a možná si budeme pak říkat, no, když jsme to museli spolknout my od našich rodičů, tak co by to nespolkli jiní, že? To by bylo přeci nefér. No a takhle nějak, pak ono trauma, co zůstalo nevědomé, zadrátované do uvažování a hodnot takového člověka, se předává dál, aniž by na to měl nějaký racionální náhled, aniž by si uvědomil, jakou bolest tím předává dál. Pokud jsme si vědomí, jakou paseku to emočně nadělá, pak je šance, že se dokážeme i přes všechno nutkání přinutit a neudělat to, nezopakovat chybu svých rodičů. Ale pokud otevřeme své staré dětské rány a prožijeme to trauma znovu se vší bolestí a získáme tak soucit sami se sebou a s tím, co tehdy to malé dítě v našem dětství muselo prožít za šílenou bolest. Ani se nebudeme muset do ničeho nutit a podobné chování pro nás prostě nebude přijatelné. Ani nás nenapadne, že bychom své děti opustili nebo něčím trápili tak, jako to dělali tehdy naše rodiče budeme v tom mít úplně jasno i po té emoční stránce. Dané chování pro nás nebude přijatelné. Nebude to dál již naše norma. Pak je otázka, kde rychle, rychlo obšlehneme nějakou jinou normu, aby jsme věděli, čím to nahradit. Skoro každý z nás má mnoho nenaplněných potřeb. Neumíme je uspokojit sami u sebe. No a pochopitelně pak je neumíme dostatečně uspokojit ani u našich dětí. No a tak se trauma předává do další generace. Přes volbu špatného partnera, který má podobný deficit, to ještě pak dál dopohnojíme. Pošramocené dítě může vyrůst dospělého, který je závislý na psychické bolesti a nezdravých vztazích. A toho pak mohou přitahovat lidé, po případě on je i sám přitahuje, kteří jsou nedostupní nebo jej emočně zneužívají. Prací s traumaty a prožíváním potlačených emocí bolesti z dětství lze změnit své vzorce prožívání, následně pak i chování, které by jinak bylo rigidní, neempatické nebo přímo destruktivní a mělo by tendenci se opakovat.